Prosím nyní, abyste slavnostně projevili svou vůli uzavřít tento sňatek. עכשיו אנחנו נבקש מכם להכריז על רצונכם החופשי להתחתן. Pane ženíku, Georgii Sidorenko, prohlašujte slavnostně před námi i přítomnými svědky, že si nejste vědomi žádné překážky k sňatku a že si zde přítomnou nevěstu slečnu Natáliu Abuševič berete za manželku dobrovolně. האם אתה, גיאורגי סידורנקו, מסכים מרצונך החופשי לקחת את נטליה אבושביץ' לאישה? כן. אנו. תודה. Slečna nevěsto, Natálio Abuševič, prohlašujete slavnostně před námi i přítomnými svědky, že si nejste vědoma žádné překážky k sňatku a že si zde přítomného ženícha pana Georgie Sidorenka berete za manžela dobrovolně. האם את, נטליה אבושביץ', מסכימה מרצונך החופשי להיות לאישה של גיאורגי סידורנקו? כן. אנו. תודה רבה. Tímto souhlasným